Zdravím všechny diváky, divačky, potrhdy, no prostě fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u dalších vystřížených scén. Samozřejmě tím, že jedeme po pořadě, tak je vám jasné, že dneska se podíváme na Harryho Pottera a ohnivý pohár v originále Goblet of Fire, ve kterém teda vidíme, že by mělo být nějakých 9 minut na celých 10 vystřížených scén. Nějaké z toho už jsem kdysi zahlédl, ale rozhodně jsem neviděl všechny, takže jsem zvědavý. Já osobně tenhle film považuji za jeden z nejhorších, co se týče těch filmových adaptací původních 7 knih, takže jsem zvědavý, co vystřihli. Spousta scén, které ve filmu zůstaly, se mi nelíbí. Nelíbí se mi tam spousta věcí, které změnili, zpracovali a tak dále. Obecně na tenhle ten film většinou spíš nadávám, takže jako mám ho rád, je to furt dobrý film. Nemyslete si, já většinou to hodnotím z hlediska té adaptace, on jako film na koukání. Je to super, to samé Fantastická zvířata, i když u nich mám podobný názor. Jsou to zábavné filmy, pobavíte se u nich, ale z hlediska lóru a příběhu prostě se úplně nepovedly podle mě. Pajasek 99, který tady tenhle ten channel s vystřešenýma scénama má, je překvapivě Čech, protože mi psal pod minulé video a přidal nám české titulky do všech vystřížených scén. Takže budete vyslyšení a nebudu muset tím pádem tolik ty scény vysvětlovat, tak pojďme na to. Let's entertain our friends in the best way we can. All stand. Maestro, please. Hogwarts, Hogwarts, Hogwarty, Hogwarts, teach us something. Hymna Bradavic, kterou teda mimochodem ve čtvrtém díle v knižním teda neuslyšíte. Pokud si dobře pamatuju, tak jediné místo, kde se zpívá, je začátek jedničky, nebo respektive první školní rok Harryho. A zajímavé na té hymně v knižce je to, že je popsaná tak, že ji každý zpívá podle sebe, že nemá určenou melodii. Takže to vlastně končí tak, že i Fred s Georgem zpívají a zpívají jako pohřební pochod, takže skončí jako poslední a celá síň pak poslouchá je, jak zpívají konec. Ale líbí se mi, že v těch titulkách je to tak, jak je to v knížce. Jak zpívá. Takhle vlastně to máme ve filmu, tam je tahle ta scéna s Moodym, který přichází, jak by řekl v Dano Drevo, jebat rosničky. Tak, dobře, tahle ta scéna. No, ples byl samozřejmě velké téma tam. Hezká krátká scéna, která celkem chápu, že tam není. Čo? Ono je fakt, že oni ve filmu moc nedali prostor tady tomu jejich vztahu, který se tak nějak jako vyvíjel, že se do ní zamiloval Harry tak nějakým způsobem, ale moc to tam nebylo, jako samozřejmě něco málo, jo, ale je fakt, že v knížce tam ty jejich pocity byly daleko víc popisované. Tak tohle je samozřejmě scéna z plesu a ladies and gentlemen, for the first time playing live here at Hogwarts, sudičky, please welcome the band that needs no introduction! Lumos! All right, Hogwarts! Are you ready for some real music? Come on! I want to see your hands in the air! Takový rockový koncert z toho. You're looking good! I'm gonna teach you a brand new dance tonight! Are you ready? Are you ready? I learned it to rock and roll. I spin around like a crazy elf. I dancing by himself. I put you down like a unicorn. Ty vole, tak tuhle scénu jsem fakt nikdy neviděl. Já chápu, že to vystřílí, ale to je boží. Pěkně, ty vole. To je docela chytlavé, jako.
A to tam fakt asi měla být celá takováhle songa, jo. Jako tam nějaký úryvek asi zazní v tom filmu. Aspoň vím, kde vzali ty postavičky do LEGO hry, že, kde se inspirovali tou podobou těch postav. A vlastně na kartičkách v čokoládových žabkách ve dvojce byli všichni členové kapely. Nebudu vám to tam nechávat celé, ten song je dlouhý. Ale super scéna, jako chápu, že ji tam nedali, no. Úplně tomu rozumím, že tam nebyla. Protože jako není nějak důležitá, ale jako prostě když už si dali tolik práce, aby to vymysleli, tak se divím, že to tam aspoň nedali víc. Nebyla to Flair s Rogerem Davisem? To tam samozřejmě bylo, ale oni tam, myslím, v originálu tam byla někde v nějaké scéně, nebo jakoby popsané, že tam byla vlastně Flair Jalkurová s Rogerem Davisem, s kterým šla na ples, a myslím, že byli někde ve křoví, jako takhle podobně zalezlí spolu. Samozřejmě tady, když to zasadili, jakože do toho, že sněžilo takhle moc, tak asi nebyli nikde v lese, že jo? Nebo, to, jako, nebo prostě na pozemcích, ale hezky, že na to mysleli. Předpokládám, že to bylo oni. Or anyone else will be able to deny it. Told you already, Igor, I see no reason to discuss it. Ten points from Hufflepuff, Fawcett. Aha. Poor Stebbins. Aha. Tak to nebyli oni dobře. Severus, you know it is. Sorry, I don't know what you're talking about. Really? Then perhaps you wouldn't mind rolling up your sleeve, huh? You don't fool me, Severus. You are scared. To samozřejmě řešili znamení zla, které vlastně během čtvrtého ročníku celou dobu narůstalo na síle, nebo prostě se víc a víc objevovalo znova. Ono tam v nějaké scéně taky je, ale takhle úplně přesně explicitně. Tohle si myslím, že je docela škoda, že to vynechali, tuhle tu scénu. To si myslím, že tam klidně mohla být, jako do kreslení té informace. Ještě navíc tam byl Moody do toho takhle hezky zobrazený, že to všecko pozoroval vlastně. To byla tohle dobrá scéna. If you want to play the hero, I can find you plenty playmates among the first years. Otherwise, I suggest you grow up and grow up fast. There are worse than mermaids ahead of you. OK, tak tahle scéna, možná si tam mohli taky nechat, protože si myslím, že tady bylo jako docela hezky vidět ty pocity toho Skrka. Jakože vím, že tam to bylo upravené úplně, že jakože to vůbec neodpovídá moc tomu původnímu průběhu těch událostí, že jo, tam vlastně v téhle fázi už tam Skrk vůbec nebyl jako po roce, že jo, už byl očarovaný, už potom nějak utekl, nebo teď si myslím, že u druhého úkolu už nebyl, že tam už ho zastupoval Weasley. Jo. A co vypadá to na poslední scénu, když vidím, že je minutka do konce, možná dvě. I'll cover this up, you watch. Fudge will sell his soul before this gets out on the Daily Prophet. Why? Look, nobody liked Crouch. I know this one. Ty vole, tak proč tam tohle nenechali? Tohle je asi těsně scéna po tom, co našli toho Skrka mrtvého, což samozřejmě v knížce není, ale jako tohle tam asi měli nechat, ne? Jo, že tady to je docela důležité info. Jo, to je taky pravda, že tohle to jako, že to, že se to stalo v Bradavicích, nebo ono se to stalo v Bradavicích, jo, ale ten styl, jakým to proběhlo ve filmu, je úplně jiný. A to by se určitě neutajilo. To já nevěřím tomu, že by to tak, kdyby to tak bylo, tak... And I really think you should go to Dumbledore. Yeah. Přitom on za Brumbálem v knížce byl, že jo, tady to vypadá prostě, tady fakt v tom filmu některé ty události vypadají strašně divně, jo, třeba tady prostě Harry normálně byl za Brumbálem, hned jak objevil toho Skrka v tom příběhu, že jo, jako zmateného. Boomslang, skin and lace wing flies. You're sure those are the two ingredients Snape mentioned? Positive. Why? Well, he thinks we're brewing Polyjuice potion, doesn't he? To je samozřejmě o tom, jak někdo kradl ve Snapeově kabinetu, což samozřejmě byl Moody, nebo falešný Moody respektive.
A to je všechno. Tak tohle byly veškeré scény, které nám vystřihly z Harryho Pottera a Ohnivého poháru. Myslím si, že většina těch scén se dá pochopit, že zmizela určitě minimálně třeba ten asi 4-minutový song, což byla vlastně největší část tohoto videa. Asi nebylo důležité, abyste ho jako viděli ve filmu, že jo? Ale zase na druhou stranu tady byly scény, které si myslím, že klidně mohly zachovat. Myslím si, že by to určitě neublížilo, ale asi se to dá pochopit. Tady asi víceméně skoro všechny scény jsou pochopitelné, že byly vystřelené. Za mě asi, co mohli fakt nechat, byl ten rozhovor Karkarova se Snapem, to si myslím, že fakt mohlo zůstat. Myslím si, že by to i jako, protože si myslím, že tenhle ten film zanechává pro většinu diváků strašně moc otazníků, protože prostě i do budoucích dílů spoustu věcí vynechá a tím pádem není vůbec jasné, jakoby spousta dalších věcí, které pak z toho vycházejí v těch dalších dílech. Takže i toto, kdyby tam aspoň zanechali, nebo některých pár momentů, kdy se baví o smrti Skrka, kde jsou vlastně nastíněné to, jaký to byl, jakože že vlastně on sice bojoval jakoby za ministerstvo, jakože v úzovkách za dobro, ale dělal to takovým stylem, že vlastně de facto byl na tom podobně jako smrti jedí svojí krutostí. Tak prostě takovéto věci si myslím, že tam zanechat mohli. Já jsem rád i za hymnu Bradavic, kterou jsem teda rád, že ji do filmu někam nacpali, byť o 3 roky později, než se to reálně stalo v knížce. Jak se vám líbily scény a kterou vy považujete za tu nejzajímavější, určitě můžete napsat dolů do komentářů. Pokud byste chtěli další vystřížené scény, budu jedině rád, když dáte videu like, případně odběr, mrkněte dolů do popisku, najdete tam odkaz na můj Instagram a na další věci, které by vás mohly zajímat. Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého příštího videa na tomto kanále. We'll be right back.